Chị Misa ơi, PVZB có cho xin lại tiền khám khi mua thuốc ở hiệu thuốc không chị? Ano tu, toto je výhoda, o které mnoho Vietnamců vůbec neví. PVZP proplácí část nákladů na volně prodejné léky a zdravotnické pomůcky. A to až do výše přibližně 3600 korun ročně. Mezi položky, které lze uplatnit v proplacení, patří například léky na nachlazení, kašel a horečku, oční a nosní kapky, léky proti alergii, vitamíny, doplňky stravy, krémy na pokožku, krémy proti opuzeninám, teploměr a některé běžné zdravotnické pomůcky. Chị Misa ơi, xin lại tiền khám của PVZB có khó không ạ? Je to velmi jednoduché, stačí si účtenku z lékárny uschovat a poté ji zaslat na PVZP. Navíc zákazníci Czech Větu mají tuto službu zcela zdarma. Jedná se sice o nižší částku, ale byla by škoda ji nevyužít. Avšak mnoho zákazníků na tenhle benefit zapomíná. Nếu bạn còn bất kỳ thắc mắc nào về bảo hiểm thì hãy comment xuống bên dưới, chúng mình sẽ ra thêm video giải đáp.